Já to dělám tak jistě. Co dělá Veru? Já jsem teď dokonce vytvořil, že to tam jak jsem jí dával z obou stranu. Ty to chceš číst? Tak já jdu držet. Mám ty fotáky nerada. Verčo? To nejde? Jo, jde. Já se chci zeptat, kdy jde. To vím. A pak jde devátá. Kdo? Mikina. Thank you.